chlapci jeli po dálnici D1 u Brna Mikulajku. Tvoří se dlouhé kolony. Kromě říže bude otevřen další úsek dálnice D1. Mohli byste přistávat i stíhačky. Z odpočívala u dálnice D1 na Vysočině zmizelo auto ze skoro 900 tisíc korun. Zároveň se zde objevil tajemný obrazec v obilí, připomínající klauna, který je symbolem festivalu Vinka. Kolona napravo má díky tomu přes 10 km. Zdravíme do Prahy. V roce 2016 se slavilo 55. výročí školy. Ve všech zemích došlo k invazi sluneček sedmidečných, maďarský Hetpetyes Kaciapovár, v tomto množství si Feta Mravenec, rumunský Furnika de Feta, děkuji, začal hledat svoji berušku. Našel jich zde dále. Paní učitelka Lenka se přihlásila do kroužku mladých entomologů. Vystoupení berušky. Ty jsi ta, s kterou moje duše zkvétá, ta jediná, s kterou šťastný můžu být.